Pirelli produkuje směs, která je charakterizována svou konzistentní a identickou kvalitou pro všechny týmy. Chování pneumatiky ovlivňuje řada technických parametrů a způsobů používání, které pak ovlivňují její fungování a opotřebení. Nastavení auta, aerodynamická stabilita, úrovně přilnavosti a jízdní styl jsou klíčové faktory, které mají na pneumatiky výrazný vliv. Nastavení zavěšení kol a tím pádem pohyb tlumičů umožňují autu vstřebat nerovnosti povrchu vozovky. Funguje to i obráceně. Je-li zavěšení nastaveno jako tvrdší, pneumatiky pak do velké míry plní úlohu tlumičů, což jen zvyšuje nároky na ně, ale také úrovně jejich opotřebení. Důležitou roli hraje rovněž aerodynamika. Vyrovnané úrovně přítlaku na přední i zadní části auta zajišťují rovnoměrné zatížení všech 4 kol a tím pádem dobré nastavení pro průjezd zatáčky. Pokud toto zatížení není rovnoměrné, jedna nebo druhá náprava je více odlehčená, což vede k přetáčivosti a rychlejšímu opotřebení zadních kol. Dalším faktorem ovlivňujícím opotřebení pneumatik je nastavení hydraulického diferenciálu. Pokud je na jedno ze zadních kol aplikován větší kroutící moment, má to za následek prokluz kol, což opět zrychluje opotřebení. Stejným způsobem může mít vliv na pneumatiky i agresivní jízdní styl. Pohyby volantem generují atypické úhly točení, což vede k opotřebování vzorku pneumatiky prostřednictvím drobných mikrosmyků. Čistý a progresivní jízdní styl umožňuje šetřit pneumatiky, což pomaluje jejich opotřebení a prodloužení životnosti během závodu.